Hele, já jsem nehrál fakt hrozně dlouho, takže... To jsme v prdeli. Nevím, jestli je dobrý nápad hnedka popnout solo queue, jestli bych neměl dát jednu normálku, ale zase jsem si řekl, že jsem frajer. Hele, koukal jsem na patch notes, oni mi nerfli Akali. Já jsem čekal, že jestli nějakýho čempa nebudou nerfovat, tak to bude Akali teda, ale Akali je v nerfech, no. A nebyly to úplně malý nerfy teda jako. Náfiry 54,5% win rate, to vypadá zdravě, ten champion, yes. Oni nějak buffovali, ne? Nebo měnili teďka? Já mám ještě autofill na top lane, no tak to je úplně boží. Co se děje s Galiem? Proč je jak silnej najednou? On dostával nějaký změny a Galia mám rád docela jako čempa. Jo, oni ho hrajou jako takovýho toho mix tanka. Do docela heavy AP, co kdybych tam vzal toho Galia i na top lane? Nebude to dobrý matchup do tohohle, ale do ostatních čempů? Jako, oni jsou 4 APs, že jo? A teďka budou brát ještě ADčko. Jestli lokne toho Sylesa, jak beru něco takovýho. Okej, okay, TF top lane značně víc nepříjemný teda. Ale jako mají fakt hodně AP, no. Yes, já to vemu, proč ne? To zvládnem. Jak to hrál ten Mara? Hrál Boneplating, já vezmu Second Wind, asi raději. A nechám Aftershock, vezmu Kvoky já. Budu dostávat šikanu na top lane jak svině asi, ale to se nedá nic dělat. Možná se mohl hrát Ghosta, když hrajou top teda. Tak hrašneme normálně ten Hollow Radiance, a pak asi Kayne Krukern, vzhledem k tomu kolik mají AP. Tady si dáme nenápadnou vardičku. To actually bylo docela smart. To považoval za misplay, ale nakonec to vyšlo docela hezky. Mám stavět ty Merkurky? Podle mě Merkurky jsou zbytečný na toho Galia. Abych stavil buď cooldownovky, protože máš velký cooldowny na některý spely, že jo? A nebo normálně CDR-ko potom. Teda CDR-ko penetrační. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Okej. Okay. Když tomu věříš, kámo? Kdo jsem, abych ti říkal, že ne? Okej, okay, nice, to vyšlo. Dobrá práce, šéfe. Penetrační boty až nakonec byly docela zdraví, koukám. To jdu tady držet. Okay. Okay, budeš to muset face tanknout, brácho. Okay, já nemám manu. Nice! Já pušu jenom to, já nemůžu pušovat dál. Bohužel, bratři, musím to nechat takhle. Budu na tom ztrácet, ale to se nedá nic dělat. To TF má pořád obrovský počet magic damage, to znamená ten Radiant. Hollow Radiance není velká ztráta podle mě. A potom se staví co? Riftmaker, yes. Yeah. To jdu pušovat, možná jsem měl vzít demoliš. Nějakýho vymolíša mu tam poslat. Nice. Tohle, jakoby, pocit, že mi to dává trochu zadarmo týpeček, nebudu lhát. Co si budem, v některých těch situacích to podle mě odevzdal fakt zbytečně. Teďka by měl mít ultimátku, takže já jdu rychle zpátky. Nemám ještě teleport a nemám ani ten Hollow Radiance, ale na další reset už to mám. Tak já portím na miniony. Já mu to nechci dát ten push. To je trouba. Jakože tenhle fakt je, sorry, ale tohle je fakt trouba. Já furt nemám ten nákup na ten reset, jak bych si ho přál, ale když se teďka nedostanu do báze, jak už ten free reset mít nebudu. Jsem mohl brát plát, no, ale tak víš co. Přát máme Vardu, to je v pohodě. Raději si vezmu ještě poťák, kdyby. A když už je na poťák dost později, už ho nepotřebuju podle mě. Už jenom vzhledem k tomu, jak moc zoranuju. Jako je pravda, že já teďka nerotuju pro svůj tým, ale možná bych to měl zvážit. Nebylo nám to souzné. Fuck, já se... Ježiši Kriste, já to neumím tohle.
Hlavně nevím, jestli má cenu pro mě tady cokoliv teďka riskovat. Bo riskovat, ono to není o riziku, jako. Jestli má cenu se nějak moc snažit pro tohohle týpka, víš co? Protože prostě z něj je 50 goldů, vole, nebo 150 goldů. Týpek to absolutně troluje, vole. Tak já jdu zpátky, velký nákup. K Riftmaker jako druhej. Tak si pojďte! Ok, já to hraju. Ok, to chasnem. Shit. Jsem posral, ty vole, jsem mi splejnul, co se dá, jsem tam mohl flashnout do té cesty. Okej, ten cash měl být spíš pro toho tapeka, ale to nevadí. Ale tak co, susobec. Tohle hráče ještě? Okej, good, máme TP. Okej, máme silnýho Galea, vezmu právě na midlane. Okej, já to jdu hledat na ten mid. Okej, nice. Okej, na jednom HP. Jako... Nice hitch. Okej, tady je nějaký techtle-mechtle, na který musím dát pozor. Tak si odkoupíš jen dva Mercedesy. Ano, přesně tak. Tutoriál. Tak, počkáme 5 vteřin a naportíme na finish s nima. První hra po měsíci nebyla tak náročná.